Ahoj lidi, já vás zdravím. V dnešním videu vám ukážu takový zajímavý doplněk pro pohyb v přírodě. A to jsou návleky, polení návleky. Tyhle ty jsou vyrobeny českou firmou Faramugo z materiálu českýho taky, nanomembrainu, a podíváme se na to, jak vypadají. Tyhle návleky máme teď nově zařazen v sortimentu, jinak jsme se trošku podíleli na vývoji tohohle produktu. Chtěli jsme tam svoje věci, které se nám líbily na návlecích, které používáme. Většinou jsou to britský armádní anebo švýcarský armádní. Je to vyroben fakt z tenoučkýho materiálu, který má výborné vlastnosti jako nepromok, neprofuk, a je to vlastně membrána, takže to funguje. Když se člověk spotí na té holeni, tak to odvádí nějakou vlhkost ven. Všechny tyhle ty technické věci najdete v popisku anebo v připravované recenzi na bushcraftportal.cz. Každopádně momentálně máme tyhle návleky ve dvou barvách, klasická černá, anebo potom taková písková, ještě jsou ve výrobě kaky a ty budou dodan na shop později. Já mám tady vlastně předsériový kus. Samozřejmě ty návleky prošly taky nějakým vývojem, tohle je předsériový kus, není tady ještě označen, není tady vyšitý logo firmy. A návleky, jak už jsem říkal, jsou z tenkého, lehkého, odolného materiálu. Jeden návlek takhle zabalíte a jsou nějakých 250 gramů, váží oba dva ty návleky dohromady, což si myslím, že je dobrý. Ze spoda je takovýhle gumový lem, který se přizpůsobí pěkně té noze. Je tady háček, ten háček bohužel jsme nesehnali v nějaký inteligentní barvě, ale sprejem na nějaký airsoftový zbraně se to nechá stříknout anebo natřít prostě, pokud to někomu vadí. Každopádně ten háček jsme chtěli takhle velký z toho důvodu, že jsme zjistili, že při extrémních podmínkách, když je prostě sníh, mráz, fouká, tak předklonu tam lovit nějaký pěti háček je docela problém. A hlavně, když ty kaničky jsou navlhlý, tak ten malý háček z toho může sklouznout. Ten háček drží víceméně přes dvě až tři ty řady těch tkaniček, když se to utáhne, takže je malá šance, že se vyhákne. To je jedna věc. Druhá věc je pásek. Osobně mám radši lanko, ale to lanko má jednu velkou nevýhodu, a to je to, že ničí boty, což vojákovi nevadí, proto tam většinou ty vojenské návleky mají ocelový lanka, ale civilistovi, když si koupí za 6 boty, tak mu to vadí, že prostě to odírá jak tu kůži, tak tu podrážku. Takže jsme zvolili nylonový pásek. Ten pásek je delší, někdo se ho může přizpůsobit, uříznout, zkrátit za to, ale zase na druhou stranu, tady vlastně ten pásek je jenom přišitej, a pokud se vám tady v těch místech prodře, můžete udělat to, že v lékárničce nebo v KPZC máte jehlu nit a můžete si vlastně protáhnout ten pásek a tady si ho přišít a můžete fungovat dál, můžete z toho opravit i v terénu. To je ten rozdíl proti lanku, prostě lanko neopravíte. Každopádně lanko je nesmrtelný, ale jak jsem říkal, nevýhody, odírá to boty. Tak, u kotníku je takovýhle pružidlo, to je tam pevně našitý, je to udělané univerzálně, ta guma je plochá, takže neškrtí, a nahoře je klasický gumolanko a dá se stáhnout takovouhle olivou, která je dostatečně velká na to, abyste mohli ovládat i v mrazech. Tak, a to nejpodstatnější asi je zapínání neboli zip. Zvolili jsme voděodolný zip, hůř se s ním manipuluje, ale zase míň přimrzá a zanáší se nečistotama a je takovej, bych řekl, odolnější. A ještě je pojištěný sucháčem. Když jsme zkoušeli jenom variantu se sucháčem bez klasického zipu, tak to byla pakárna, protože na té zadní hraně nebo za té zadní straně je problém jakoby ten zip suchej uzavřít tak, aby byl rovnej, aby prostě fungoval perfektně. Takže jsme to zkombinovali a ještě jsme pojistili tady těma drukama, takže v nejhorším případě, když vám odejde tenhle ten vodotěsný zip, tak můžete stáhnout sucháčem nahoře i dole, pojistit rukama a ten návlek funguje. Možná je to pojistka zbytečná, ale máme rádi, když je to pojištěn na dvakrát.
Ten zip se schválně umístil dozadu, protože vepředu je to víc namáhan, vepředu to chce, aby nebyly žádný švy, aby tam prostě neměla šanci vlhkost se dostat. Takže pro někoho to možná bude překvapení, že se do toho hůř leze. Jak to vypadá? Jak to vypadá, když je ten návlek na nohou? Vidíte tady. Zaháknutý pěkně dolů. Krycí léga zakrývá perfektně. Končí pěkně tady v té jamce. Nechá se to stáhnout. Oliva tady se nechá schovat dovnitř, aby se někde nezachytilo. Stejně tak tohle stažení na boku se schová pod ten límec, anebo si ho člověk může zakrátit. Jak už jsem říkal. Ještě jsem si vzpomněl tady na jedné straně, jak jsem říkal, že je přišitej ten pásek, tak ten pásek je přišitej vždycky na vnitřní straně, aby se tam člověk nedřel o nějakou přesku nebo o nějaký cancourek. To je za prvý, jak poznáte levou a pravou. A za druhý je tady ještě zesílení, protože tam na té vnitřní straně se to hodně tře, tak je tady ještě jedna látka navíc. Já mám návleky, ty úplně první se mnou letěly loni v květnu do Norska, takže jsem je nějakých půl roku nosil, testoval, jsem spokojený, funguje ten materiál, ta nanomembrána funguje perfektně a ani po x vypráních to nestrácí tu svoji funkci, kterou to má. Oproti třeba Gore-Texovým, co jsem mýval armádní, tak jsou o půlku lehčí a skladnější, takže takhle vemu návlek, strčím do kapsy a můžu fungovat.